Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno se vám hlásí Soňa Zikmundová a Martin. Já vás zdravím, vážení přátelé, tady Martin Dukát u mikrofonu a samozřejmě si tu s náma také Monika Piloni, která žije dlouhodobě v Itálii. Moniko, slyšíme se? Takže pěkný podvečer, slyšíme Moniko, se. Vítám tě tady u nás na vlnách Svobodného rádia. Také vás všechny zdravím, slyším vás dobře. Skvělé. Pro ty, kdo nevíte, kdo je Monika Piloni, tak já jenom připomenu, že je to blogerka, publicistka, koordinátorka Legy a výborná kuchařka a pekařka a hlavně naše kamarádka, která vám poví, co je nového v Itálii, nejenom o koronaviru, ale i o dalších záležitostech. Takže Moniko, máš prostor, dáváme ti prostor, jsme moc rádi, že tady seš s námi a povídej, co je u vás nového, jak se tam vyvíjí situace, tak jako všeobecně, jak to tam vypadá, jak to snášíte, protože vy máte karanténu docela ostrou, takže jak i mentálně všechno, jak to prožíváte? No, tak já teda musím potvrdit, že ještě stále, že to stále ještě tak nějak dáváme celkem v pohodě. Mluvím teda samozřejmě za sebe a za svého syna. My jsme vlastně my dva v jednom bytě, takže máme spousta zájmů, máme spousta práce, dá se říct, nebo monitoringu po internetu, na počítačích. Já ve své funkci koordinátorky Ligy pro Českou republiku a Slovenska mám spousta povinností, které tady vypracováváme, zaznamenáváme a děláme různý školení po internetu, že jo. Takže se určitě nenudíme, sem tam se teda projdeme buď na balkon 1 nebo na balkon 2. Dopoledne většinou na balkon 1, protože tam už vidíme celkem začínající pohyb, protože vlastně v našem komplexu máme poštu a máme tady veterináře a to jsou, ty jsou povolený to otevření. Naproti koukáme na soukromou pekárnu a ode dneška náš guvernér Zája, teda kraje Veneta, od 3 hodin povolil dokonce teda nový otvíračky, to vám řeknu přesně. Mm-hmm. Takže máme, dá se říct, v našem okolí zatím začíná pomalinku se něco hejbat, není to už teda úplně takový to jako prázdno a pusto jako na začátku minulého měsíce. Ano. Tak a co se týče teda té karantény, tak jak už jsem teda naznačila, tak od dneška od 3 hodin náš guvernér Zája otevře, dá se říct, teda jakoby bary a restaurace a cukrárny, ale to je vyloženě to, co už vlastně existuje v České republice, to znamená teda pro výdej jídla, výdej produktů sebou. Ano, přes okénko. Jo, to my jsme neměli. Takže teď to ode dneška to začne. Je fakt teda, jako, že náš guvernér to udělal dřív, teda, než by jako mělo to být jakoby celostátně, ale my jsme tady opravdu to dostali jako náš kraj, že a celý ten sever jako první, takže my jsme vlastně dopředu než ty ostatní. Mm-hmm. A nemáme tady vlastně lockdown v tom Venetu, takže se to opatrně nějakým způsobem teda začíná něco uvolňovat. Uvolňovat. Ode dneška máme povolení taky se starat o záhony a zahradu, i když se nachází mimo obec, protože to jsem říkala už
v minulým díle nebo před minulým, že teda my můžeme se pohybovat pouze v prostoru naší obce nebo města, a jestliže někdo má teda záhon a zahradu mimo, tak na tu zahradu nesměl. Jo, takže ode dneška už se to povoluje, protože samozřejmě, co se týče doby a počasí, tak aby teda i na té zahradě si někdo něco mohl samozřejmě obstarat a zasít a upravit a tak dále. Je to tak. Agrotechnické lhůty nepočkají. Tak. A samozřejmě potom další věc je, že se teda, že teda otevírá hřbitovy a doky a květinářství, takže to je taky zásadní změna, protože předtím to nebyl důvod, že jo, a povolení jakoby opustit která bydliště a říct, že se jde na hřbitov nebo že se jde do přístavu, jestliže má někdo nějakou loď, ano, tak na ní může, teda od dneška tady u nás ve Venetu. A to je docela důležitý. Jinak minulé tady byla povolená nějaká menší povolenka, tady byla, co byly, co se týkalo teda obchodu s dětskými oděvy a papírnictví a knihkupectví, ty byly otevírány jenom pouze dva dny v týdnu, takže teď už se teda může nechat otevřeno normálně. Samozřejmě zase je to všechno, ale limitovaný, že jo, velikostí obchodů a vstupem a kolik lidí, jo, takže nějaký tyhle ty jakoby další, já nevím, jak bych to řekla, omezení, nebo spíš teda pozornost tomu, aby teda se někde nenavalilo spousta lidí najednou, tak to teda zůstává. Ještě, co jsem, no, v tom baru třeba, že jo, jak tady v Itálii, to každý sem jezdí, tak zná, že tady je spousta těch barů, ale de facto jsou to takový ty naše kavárny, akorát, že tady se tomu říká bar. Takže co se týče kávy a nebo nějakého sendviče, aperitivu, tak prostě se tam lidi proto můžou přijít, ale musí prostě odejít a třeba se to odnesou domů nebo do kanceláře, jestliže teda mají možnost být v práci a splňují teda ty podmínky a pracují. Co tady je dál, no. Co se týče potravin, tak to stále platí, že tam jsou teda, že jsou tady teda ty rukavice a masky, no, tam se nic nezměnilo. Jo, byly zavřený teda zmrzlinárny, ano, takže ano. Ty se otevřely, ale samozřejmě člověk se tam prostě přijde, koupí si tu zmrzlinu a musí prostě vyjít ven. Takže žádný sezení na předzahrádkách, ne. Žádné takové to příjemné posezeníčko, takové to sledování okolí, tak to na to ještě musí tady, lidé no. zapomenout. Jako ona ta nová direktiva vyšla opravdu někde okolo 12. hodiny, 1. hodiny, takže co jsem se tak nějak podívala, důležitý nebo docela uvítají to hodně lidi, kteří mají živnost, co se týče teda květinářských produktů a květin, protože to samozřejmě ty byly obrovsky penalizovaný, protože tam se nedali, že jo, ty jejich produkty prostě schovávat nebo tak, takže ty jako dneska s tím otevřením těch hřbitovů, tak mají teda povolení otevření té živnosti tady. Jasně. Takže to jako je další věc teda. No a jak už jsem říkala, kdo má v docích, protože že jo, Veneto, Benátky, Chioggia, různý přístavy, že jo, furt tady na toho Jadranu, takže spousta lidí, kdo žije vlastně u moře, tak má loďky, lodě, tak dnes má povoleno už teda si jít obstarat ty loďky a do těch doků
To je ta novinka. Co se týče teda Veneta, kde žiju, tak to máme jako novinku teďkon takhle, ale není to takhle všude, jak říkám, je to opravdu tady, tady u vás. Náš guvernér Zája, který to takhle uvolnil. Tak a vzal jsem to zodpovědnost. On je to rozumný člověk, myslím si, fakt jako i dobrý stratég, on to tam jak mohl podchytil, ale ono, Moniko, možná, že to lidem i prospěje v tom smyslu, že přece jenom ta karanténa dlouhodobá má vliv na mentální zdraví, takže lidé potřebují jít ven a trošičku se uvolnit a mít pocit, že je to takový malinko návrat do toho, co znají, a hlavně už to, že se uvolnila ta situace, že je to jakési světlo, které, víš, ta budoucnost, jakože je, i když víme, že může kdykoliv se to třeba vrátit, jo, ale přece jenom prostě je tady návrat do nějakého normálu a taková ta radost toho, že člověk může žít a nejenom, že je někde zavřený. To je pravda. Samozřejmě je jasné, že jsou situace, kdy se musí taky aplikovat vyloženě specifická opatření anebo uvolňování, jako třeba jsme například toto řešili v případě, kdo má autistické děti, který jsou zvyklí na určitý režim, a jakákoliv interference do jejich režimu je cestou k nenávratnosti jejich řešení. Takže tam samozřejmě se řešilo teda to, že jestliže oni jsou zvyklí prostě někam chodit ven a tak, že by to teda i v té karanténě mělo být povolený, samozřejmě za podmínek bezpečnostních opatření a tak dále, ale aby třeba zrovna tyhle děti měly, nebo osoby měly zajištěný co nejvíc ten svůj, dá se říct, zažitej rytmus, protože pro ně je to životně důležitý. Takže jsou samozřejmě situace, které se řeší individuálně, ale hlavní je teda ten zdravý rozum, a opravdu, když teda člověk si přečte dobře ty nařízení a ty povolení, tak užít toho s rozumem, v klidu, žádný panikaření nebo žádný utržení od řetězu. Dá se to, já jsem přišla o svoji, jak jsem říkala, vždycky týdenní sobotní na haku, procházku v sobotu na nákup, protože zítra je v Itálii zavřeno, takže jsem měla jít dneska odpoledne, takže jsem poslala teda senátora se seznamem, a za to jsem se ráno došla teda k pekaři, viděla jsem, že tam nikdo není, k pekaři se nesmí vstupovat dvě osoby, protože pekárna není velká, takže po jedné osobě se tam vstupuje. A vzala jsem si tam ty kroasánky, měla jsem takový ten pocit, že si udělám tu snídaní jako v těch kavárnách, jak se dělá, a dali jsme si kafe na balkóně, prostě tak nějak trošku si umět vychutnat všední okamžiky. Je to důležitý, přispívá to právě na to mentální zdraví. Ano, určitě. Tak a teď, Moniko, my jsme minule mluvili o tom, že trošku se podíváme na ekonomiku, jak to vypadá Itálie, jak tam je obrovský dluh, a Evropská unie, to, co víme, tak ten její přístup k řešení, co se týká eurobondů anebo různých druhů pomoci, je nesolidární. Tam z toho vyplynulo, že Německo a Holandsko se nechce podílet dluhopisy, co se týká procent, tak oni jsou na tom lépe. Oni prostě nechtějí mít stejně nízká procenta, jako mají Itálie a další státy, převážně je to ta jižní Evropa, protože na tom oni by tolik nevydělávali.
Dokonce Evropská unie měla konferenci ministrů financí, kde se měli dohodnout na nějakém způsobu řešení a pokud vím, tak italský ministr tam přislíbil, že teda to řešení by akceptoval, kdežto předseda vlády Conte prohlásil, tento anuloval a nechce řešení tím způsobem, který mu bylo nabízeno, protože tady hrozí situace, která se stala v Řecku v roce 2011, kdy po krizi Řecko muselo prodávat svoje lukrativní záležitosti, jako jsou přístavy a podobně, které byly takovým tím aktivem ekonomice, takže Itálie se obává toho, že by mohlo dojít k tomu, že by právě se musela zbavit některých lukrativních svých provozů, podniků a podobně, protože by to jaksi neutáhla by to. Jo? Takže já jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá řekla bych, celkově se stavem, jak lidi přemýšlejí, protože se mluví hodně o tom, že v případě nějakých neřešení, že Itálie by uvažovala i o tom, že by mohla vyřešit tu situaci tím, že by odešla z Evropské unie, jakýsi Ital exit. Uvažují tímto způsobem lidé? Máš ten pocit, nebo jak se projevují lidé? No tak já bych začala teda tím, že samozřejmě to nejhorší se stalo vyloženě realitou, co se týče italského předsedy vlády Conteho, tak opakuji, absolutně neschopný, vůbec nic nezařídil, vůbec nic nevyřídil pro Itálii, absolutně žádný řešení nebo žádný něco, co by prostě bylo nějakým způsobem teda bylo výhodné pro Itálii, pro italský lid, absolutně nic se nestalo. Je to absolutní tragédie. Je to tragédie. Veškeré věci, které Conte kdy nějakým způsobem ventiloval, jakože udělá a že bude a tak dále, tak absolutně nic takového není. Máme tady prakticky ten ESM, ten Evropský stabilizační mechanismus. Je to nejhorší, co se mohlo stát. A bude se to teda, jak se to může řešit, že jo. Jsem tady teda se dozvěděla, tak Liga bude předkládat teda ministrovi hospodářství, tomu Robertovi Gualtierimu, návrh na nedůvěru, jak senát teda, tak poslanecká sněmovna. A opravdu tam podpora toho SM bez konzultace s komorami je akt proti zákonu, proti parlamentu, je to zločin proti Itálii, ano. Proti národnímu zájmu, proti budoucnosti našich dětí, jak už se i několikrát takto vyjádřil třeba Matteo Salvini nebo i další, tady třeba Massimiliano Romeo a Riccardo Molinari, to jsou velmi významní zase členové ligy, se oznamují předložení toho návrhu nedůvěry vůči ministru hospodářství Robertovi Gualtierimu a odsuzují tuto vládu za to, že vedla jednání v Evropě bez legitimity parlamentu, za to, že ve skutečnosti již tady se tomu říká MES, SM v češtině, asi přijali jako nástroj ohrožení budoucnosti země, ekonomiky, to prostě nedá už jako vůbec mlčet, co se týče tohoto, co se stalo. A vzhledem k tomu, že vlastně vláda zabránila legitimnímu hlasování v parlamentu, ano. Nyní každý jednotlivý poslanec nese odpovědnost za to, že souhlasil s rozhodnutím osobně, které učinil ministr Gualtieri, rozhodnutím, zda zůstane na svém místě. Teda.
A opravdu další věc je teda, že teda se spolitování může konstatovat, že Forza Italia, Berlusconiho Forza Italia, co se týče SM, podporuje pozici vlády Conteho, stejně jako pozice Prodiho a Montiho. Prostě bohužel, jako on se nezmění. A nicméně teda tímto žádají o nedůvěru vůči Gualtieremu a za zradu Italů a parlamentu. Tohle to je situace, absolutně neskutečná situace, která tady je. Je to opravdu velice vážné, protože to je právě, jak si přesně řekla, ta cesta k tomu, právě za tou větou, která byla vyřčena, že teda zločin proti Itálii, národnímu zájmu a proti budoucnosti našich dětí, právě to, co si vyřkla, co se stalo v tom Řecku, kdy teda vlastně jim nezůstalo nic strategického prakticky, takže je to opravdu velice vážné. Co se týče lidí, jsi se ptala teda, že by chtěli odejít z Evropské unie, ano, byly tady udělaný různými agenturami, tady byly udělaný statistický na určitých vzorcích samozřejmě tyto statistiky a vychází teda to tak jako, že půl na půl u někoho, že teda jako víc lidí, že by chtělo jít pryč, ale mně se to samozřejmě tak jak, co jsem to probírala asi s dalšíma 60 lidma takhle přes ten internet, tak se nám to tak jako nezdá pravdivý, myslíme si, že těch lidí, kdyby jako přišlo teda ta otázka, já nevím, například v referendu, že jo, ale samozřejmě potom nebudu jo, teď tady řešit, jako za jakých podmínek je to referendum možný, nemožný a tak dále, jestli se to může nebo nemůže, to tady neřeším, ale je fakt, že kdyby teda přišlo opravdu na věc, tak těch lidí, který by z té Evropské unie chtěli odejít, je opravdu daleko víc, než teda těch, kteří tak si chtějí se trvávat. No. Myslím si, že těch lidí je opravdu hodně, že jich je většina. A jediný, který třeba v tom malém procentu, který by bývalo, zůstalo a nechtěli by to, takže to buď budou teda samozřejmě korporace, pro který je výhodný, že jo, nedělat teda různý finanční jiný směny a tak dále, který by z toho vznikly. A samozřejmě potom lidi, kteří se dívají třeba nebo čtou noviny La Republika, jako kdyby četli mateří doušku, anebo se dívají na státní televizi, jako by, kdyby sledovali pohádku na Dobrou noc. Takže ty samozřejmě, jestliže se nepodívají na nic jiného, tak ty budou přesvědčený, že Evropská unie je to nejlepší vůbec, co se nám mohlo přihodit. Takže možná nějaký třeba i důchodce, který sleduje určitý teda pouze kanály a tak, že by mohl teda být i mezi těmi, který by řekli, že teda tu Evropskou unii, jo, potřebujeme. Protože ale mají nějaké svoje jisté. Většina lidí by jistě byla nejradši, kdyby jsme šli pryč a Italové opravdu truchlí za lirou, za vlastním platidlem. To ano, tam je problém, že euro se nedá devalvovat. Když to lira, pokud by tam byla lira, tak se ta měna zdevalvuje a tím pádem má nižší hodnotu a dej se po stránce ekonomicky řešit potom určitý věci, ale takhle tady následuje pohrožení Mezinárodního měnového fondu a s tím, že se musí stále více utahovat kohoutky vlastně na všech úrovních, takže do ekonomiky, do kultury, do zdravotnictví, potom plyne daleko méně peněz a v podstatě se nenastartuje takovej ten ekonomický růst,
který musí přijít ze spoda. Ty lidi musí začít vlastně podnikat a vydělávat, musí, jinak budou skřípnutý. A víš, jak to je u vás v Itálii, ano, kde teda zemědělství anebo bylo na vysoké úrovni a de facto Itálie v tomhle směru byla soběstačná, tak se tam dovážejí produkty z Afriky, z Jižní Ameriky a odevšad možně, protože je to levnější, ale lidi zůstávají bez práce a tady je potřeba prostě tady to podchytit a těm lidem dát šanci, aby začali být ekonomicky aktivní, ale bez peněz to nepůjde. Ano, a právě tyhle ty střední a malí podnikatelé zajišťovali právě ten koloběh těch peněz v tom systému. A bohužel, přesně jak jsi řekla, tak díky Evropské unii taky, která odsouhlasila a odhlasovala teda, že se odpustí clo právě některým těmto zemím, jako někde v Asii nebo v Africe, tak samozřejmě ta soutěživost nebo soutěživoschopnost těch zemědělců v Itálii absolutně nemají šanci, že jo, dostat na trh za stejnou cenu svoje produkty, byť velice kvalitní, ale nejde to. Na druhou stranu se sem dovážejí produkty ze zemí, kde jsou povolena ještě různá smrtící pesticidy a podobné věci. Pesticidy, jo, a postřiky, ano, přesně tak. Jo, brambory z Egypta, no to jsem myslela teda, že padnu, jo, jako. Víš co, když jsem... ekologicky jsou vlastně tady ty produkty, řekla bych, špatný už z toho hlediska, že se musí dopravovat. To znamená, znečišťuje se ovzduší, protože se to dopravuje letadly a tak dále. Takže vlastně tady ty produkty, které jsou tak levné, přitom vycházejí vůbec ten svět země kouli, zem jako takovou, velice draho právě tím, že je o to víc znečištěné životní prostředí. Samozřejmě, s tím to naprosto souvisí. A tím, že teda se nedá možnost vlastně vydělávat a pracovat těm místním lidem, tak tím samozřejmě potom to jde všechno, když to tak řeknu, do kopru. Právě, ještě teda připomenu, právě tato otázka byla vždycky velice blízká právě Matteu Salvinimu, který, když byl ten europoslanec, se zabýval prakticky jako jediný s Ligou, samozřejmě, co se týče této otázky, a proto se právě dostal na ten konsenzus právě i na tom jihu. Jo. Nikdo jiný se o tohleto nestaral, nebyl se o to, aby se nenechávali, nesundavili ty cla těm různým třetím nebo čtvrtým státům, já už bych ani nevím, jak bych je měla teda identifikovat, a tím pádem jsme se vlastně dostali i na ten jich. No, další věc, co jsem chtěla ohledně tohoto říct, je ta, že jsou teďko v této době, samozřejmě v této nelehké době, i takový šejdíři, že strašně moc zvýšili právě ceny těchto čerstvých produktů. Jo, to sám právě Salvini ve svém každodenním, dá se říct, videu řekl, že právě i tam, kde bydlí on v Miláně, že tam viděl v obchodě vlastně blízkosti jeho bytu rajčátka, ta malá rajčátka za víc než 8 euro za kilo. Jo. Takže samozřejmě Liga pracuje i na tom, aby byla ta kontrola těch cen, aby nedocházelo k těmto
k těmto neskutečným špinavým pokusům a spekulativním. Se obránit. A spekulací. Ano, je to spekulativní chování a oni to vysvětlují tím, že v rámci koronaviru nemají tolik takových těch sezónních dělníků, kteří jim pomáhají sklízet úrodu. Takže se tyto produkty potom prodražují. Tady u nás je to taky, tady prostě šly asi o 25% ceny zeleniny a ovoce nahoru, někdy i víc, jak jsem dneska měla možnost se teda sama přesvědčit. Ono už je to teda, já nevím, delší dobu, já myslím, že už takový 14 dní to zdražení, že všichni vidíme, ale je to šílené, když jdeš nakoupit, samozřejmě, že je to moc, moc znát, že jo, co se týká finanční ano. stránky. Takže takováhle věc, ale já jsem, Moniko, ještě se chtěla zeptat, v Itálii velice často padala vláda. V podstatě to byla země, kde snad jako nejčastěji se střídaly vlády. V současné době je ta vládní koalice tak pevná v tomhletom, jak bych to řekla, marazmu a kritické situaci, že by se nedala nějakým způsobem přesvědčit, že jejich nulová řešení jsou vlastně katastrofou do budoucna. No, tak víš, na co narážím? Spousta, narážím na to. Vím, jak to myslíš. Každopádně je to věc jasná, je to věc naprosto zřejmá a proto samozřejmě se všichni divíme, nebo divíme, no, že vlastně tam někdo takovej vůbec může být, protože prakticky všechno, co oni dělají, tak dělají, že to teda ničí ty dobré věci, které teda ještě tady byly, ale ono to bude asi tím, že oni jsou semknutý vlastně sílou vlastního mamonu a ne ideologie, že jo? Protože jakmile máš vládu založenou, nebo ideologie, taky není správně, ale je na koherencí vůči programu, se kterým se ty strany teda většinou prezentují. Takže tam nejsou semknutý na základě myšlenky, programu a tak dále. Tam jsou prostě přilepený k těm korítkům, hlavně, aby někdo od nich neodlepil, aby je někdo od těho korítka nedostal a tam se navzájem kryjí právě, tam si navzájem pomáhají a je to naprosto scestný to, co se tady vytvořilo, protože když si vezmeme, že vlastně těch pět hvězd od jak živa tvrdilo, že se jakoby narodili a proto, aby vlastně kontrastovali, že jo, to PD, tu levicovou část, že jo, tenkrát jsem říkala před pár lety levice, pravice, jo, ale jenom pro zjednodušeně říkám, a teď jsou spolu, vlastně dva nepřátelé se dali spolu na základě toho, aby prostě zvládli si nahrabat co nejvíc do těch svých kapes. A tohle to je spolu drží a to je hodně, hodně silný lepidlo. Silnější než teda ty myšlenky a ten program. Netuším, kdy, co a jak, protože opravdu tady každým dnem, týdnem vidíme další tragické kroky a této italské vlády, co podniká. Takže je tady jakési oslabení pozice Conteho, který vypadal jako, že snad se korunuje na krále, nebo co, jakým způsobem on se předvádí, jakým způsobem on se prezentuje, jo. Tak jeho pozice samozřejmě není už silná v těch základech v žádném případě, a byly tady chvilky, kdy to bylo hodně jakoby nahnuté, no a třeba zrovna v tomhle tom třeba poškodila to, nebo mu pomohlo právě to, že ho podržela ta Forza Italia,
s tím Berlusconem, co se týče toho SM a celého tohohle toho vlastně vyjednávání na té evropské úrovni, takže tam, kdyby neměl tu podporu té Forza Itálie, takže by to zase bylo jenom dobře vlastně pro tu Itálii jako takovou, že by měla možná nějakou větší ještě možnost. No, teď my jsme sázeli hlavně na posílení našich pozic, co se týkalo těch krajských voleb. Ještě, že jo, tady měly být vlastně šestery krajské volby v příštím měsíci. No, tak tady bylo odhlasováno teda, že se to stane až mezi zářím a prosincem někdy, v nějakém tom období. Takhle, no. Nevím, kam až musí Itálie spadnout, aby... Netuším. Aby myslela prostě si, se opravdu... odrazila. Víš, dokud prostě nejseš na dně, tak se nemáš od čeho odrazit, takže nevím, co na Itálii čeká, bude to další škrcení a na všech úrovních, ale... No, jestli si za toho můžu rychle skočit, já bych to nazvala, jako ty jsi mluvila o tom, až na jaký dno člověk má spadnout, ale my už tady fakt jako šnorchlujeme v... Jak bych to řekla, v septiku, jako tohle já už vím, že je to naprosto tragický a kritický. Hmm. Já bych k tomu řekl následující věc, že u nás samozřejmě ti normální, takový ti běžní lidé, tak ty mají leckdy problémy, protože samozřejmě už bylo spoustu vyhazovů z práce, ale jinak, co se týče takových těch našich diskutéři, na Facebooku a podobně, ty to vidí všechno sluníčkově a tak dále, takže... No tak samozřejmě, že každý má nějaký úhel pohledu a pak, když tě živí tatínek s maminkou, tak asi to nevidíš tak špatně, že jo? Ale tady jsou lidi opravdu v kritické situaci. A já bych odbočila. Jestli ještě chceš něco na téma ekonomika? Ne, já bych co se týče vlastně to... toho, co jsme si tak nějak mohli teď říct obecně, tak to jsme si řekli, protože pak bychom do toho museli zabrousit a mluvit o tom ještě dál, aby se to pochopilo. Takže co se týče ekonomiky, myslím si, že v tuto chvíli to téma je vyčerpané. Tak Evropská unie je moloch, který je hrozně pomalej, je tam spousta administrativy, to je neuvěřitelný, takže vyřizování čehokoliv prostě je takzvaně na dlouhé lokty a tam, kde by se mělo okamžitě pomoci, tak tam prostě ta Evropská unie selhává. Ale Moniko, já jsem se chtěla zeptat, my vždycky se bavíme o migrantech a migranti stále putují přes Středozemní moře z Afriky do Evropy, ale jak jsem se dočetla, tak mnozí jsou tak vystrašení koronavirem, že dokonce putují obráceně. Ono to stojí ještě víc peněz, cesta z Evropy zpátky do Afriky. Konkrétně se tam mluvilo o Marokáncích, kteří, když se vrátí, tak vlastně se na ně tam dívají, na ty svoje občany, jako na nebezpečí, ano. Zdravotní nebezpečí, tedy bezpečnostní, protože jsou to potenciální vlastně lidé nakažení koronavirem. Dívají se na ně jako na zamořený vyloženě. Ano, ano. Jak to vypadá v Itálii? Ještě stále tam vykřikují imigranti, že jich se to netýká a že jsou černý a že teda jako ten koronavir na nich nebude na ně skákat. No, tak když si vezmeš, že vlastně třeba v jednom hotelu ve Veroně ze asi se 140 migrantů 100 je pozitivních, tak to asi opravdu ta informace, že jich se to netýká, nebyla pravdivá, že to si opravdu jenom mysleli. A je to opravdu problém, protože teď si vezmi, že vlastně ty neziskovky, o kterých jsme se bavili už, speciálně teda ta Alan Kurdi, která vyplula, německá neziskovka a nabrala těch 150 lidí, že jo,
tak jeden byl nějak nemocný, nevíme jak, tak toho odvezli do nemocnice a těch 149 tak dlouho pendlovala 12 dnů, mám takovej dojem, okolo italských hranic, že teda na popud teda toho sluníčkářského starosty z Palerma a dalších institucí se teda jim povedlo vjet do těch italských vod a byli přeloženi na loď velkou, kde teda mají karanténu, pak tam dovezla dalších asi tuším 34 nebo 36 lidí, Aita Mare další loď, takže už jich je tam víc. No a teď se tady prostě diskutuje o tom, že by jakoby, jak bych to řekla, ministerstvo vlastně dopravy, transporty, ano, a spolu teda s civilní ochranou a Červeným křížem a tak dále, tak někde prostě se zjistilo, že tam je jakési, jak bych to řekla, avízo, že kdyby někdo chtěl jakoby poskytnout loď na tu karanténu pro migranty, který by teda eventuálně mohli přijet, takže tam potom to bylo jako avizovaný tak, že by tam měly být nějaké podmínky a vyšlo by to, já nevím, asi na 1,2 miliony euro na jeden měsíc, jo, co se týče teda vlastně, jako, že by si toto ministerstvo od těch majitelů jakoby pronajmulo. Ano. Tak. Jo? Takže to je absolutně neskutečný, tohle to je absolutně neskutečný vůbec jako vidět takový avízo, že by někde nějaký ministerstvo v dnešní době dalo nějakých 3 miliony eur, aby si půjčili loď, kde by prostě měly být jakoby nějakým způsobem za určitých jako speciálních podmínek teda ty migranti, nelegální migranti, protože přijedou nelegálním způsobem, že jo, tak to je neskutečný. Tady opravdu Italové nemají na jídlo kolikrát, opravdu jsou lidi tady, kteří mají s tím problémy a tohleto vyhazování peněz a podporování vlastně a rozšiřování vlastně toho ty pandemie je absolutně neskutečný, protože se budeme povídat na severní Afrika, ale i jiný státy africký, prostě ten covid tam je, tam ten virus je, takže to už se potvrdilo, že jo, to už máme tady na lodi přijel z Egypta nakažený, že jo, migrant, takže tohle to jsou takové situace, kde to prostě opravdu lidem nebere, takže vlastně oni jsou opravdu, já nevím, teď zrovna jsem četla, že v Akvile nějaký, myslím, že to byl, ježiš, jestli byl z Gambie nebo odkud, tak prostě z Afriky, tak a žije jakoby bezdomovec, jo. Ano. A tak tam napadl a chtěl jako sexuálně zneužít 28-letou paní nebo holku, ženu, mladou ženu z té Akvily a jen tak se jí povedlo, aby teda nedošlo k tomu úplně nejhoršímu, ale už na ní byl prostě namáčknutý a chtěl se s ní líbat a já nevím, co všechno, jo, než teda přijeli a vlastně tu ženskou zachránili. Ono se jí podařilo jakoby se vytrhnout a vlítla prostě do vozovky před auto. Ano. Aby vůbec jako se zachránila. Teď samozřejmě bude muset mít veškerý, že jo, vyšetření na ten koronavirus, protože jí tam někde volizoval krk a snaží se jí prostě líbat. No, úplně něco neskutečného. Mm-hmm. Takže to jsou takové věci. No to je pořád stejný, že jo? To jsou problémy, které tam byly vždycky.
Jo, jinak teda vyšly ty čísla, které jsme si ještě Ano, neřekli, já tě jako si poprosím. říkáme vždycky. Ano, Co jsem jak to tady vypadá? četla v takovém tom rychlém, tak jako v každopádně v Miláně stále stoupá jako ten počet nakažených. Jo. Takže... A tam je novinka ta, že guvernér teda Lombardie chce začínat teda dělat ty sérologické testy obyvatelům. Ano. A aby se to nějakým způsobem více ještě podchytilo. Ano. No. Je to nutné, to plošné testování je potřeba, aby se dalo nějakým způsobem vyloučit eventuálně ti nakažení, aby se dali vyloučit, i když je to není to úplně stoprocentní, ale přece jenom ta prevence je asi vůbec nejvíc důležitá. A jak to tedy vypadá, Moniko, povídej. No, vypadá to teda tak, že tady máme celkový teda od začátku nakažení je 192 994. Aktuálně pozitivních je 106 527 a aktuálně teda dohromady teda ti, co zemřeli, tak těch je už 25 969. Číslo těch, kteří teda se uzdravili a nebo byli propuštěni do domácí péče, protože to číslo obsahuje oba dva tyto typy, tak to je 60 498. Co se týče teda té intenzivní péče, té jipky, tak to nestoupá, tam je těch 2173. Vlastně to bychom ještě mohli říct. No, co se týče teda nakažených třeba ještě tohle za těch posledních 24 hodin, tak těch je víc o 3021 víc. A když se podíváme Lombardie přímo, tak tam to stouplo od včerejška jenom v Lombardii o 1091 případů, tak potom ostatní jsou samozřejmě mnohem, mnohem teda nižší. No, hned za tou Lombardií to má teďkon tak jako docela to Piemonte, tam se to začalo šířit taky, že jo, ta Emilia Romagna, co byla druhá, tak tam už je taky toho teďkon míň a no. Já jenom poslední, co jsme měli před týdnem vysílání, tak ten údaj byl 172 434 nakažených, to je ta celková částka úplně od samého začátku, ano. Takže si vím, že teď je to 192, to je přes 20 tisíc lidí, když to jenom tak zhruba odhadem tady vidím ta čísla, takže za týden 20 tisíc lidí. Takže no a potom samozřejmě u nás máme obrovské číslo teda těch udělaných testů, že jo, to je, přesahuje miliony, takže milion, takže tam je taky samozřejmě to taky jako právě ukazuje to číslo, který my tady říkáme, protože je to v závislosti samozřejmě na těch testovaných lidích. Ano, jak jsem říkala, prevence je důležitá a u nás bylo testovaných poslední údaje 203 622 testů. A mně to přijde ještě pořád, že je to málo. Jo? Že za tu dobu dlouhou, co se to sleduje, že snad ty testy asi nebyly, nebo kde se to zadrhlo, protože podle mě se mělo testovat ještě více, právě aby se podchytili všichni. Takhle jsou to jenom podchycené případy. Jo, to jako je jasný. Skutečnost, realita bude asi trošku zase absolutně jiná. No, přesně jo, ale zaplať pánbůh za to, že aspoň trošku teda přece jenom se ty testy prostě rozjeli a snad, že se to bude takhle držet díky podchycení. Takže, já bych k tomu dodal, že... Ale lidi musí být opatrný a to se neděje. Martina, já bych k tomu dodal, že už se tady objevují lidé, kteří jezdí do Německa na nákupy s tím, že jim je jedno, že můžou někoho nakazit a policista jim teda domlouval, že musí mít potom teda, jak jsme tady zmiňovali, ten test
o dezinfekčnosti, že to stojí 2800, ale tam se trošku mýlil, protože podle toho vyhlášení toho krizového štábu, oni ty lidé nemůžou přijet do České republiky s tím, že si někde ten test udělají. Oni by si ten test museli nechat udělat v Německu. A pak teprve, když ten test bude negativní, tak s ním můžou, když se teda prokáže, vrátit. Ano. Takže paní... A nebo 14 dní karanténa. Nebo 14 dní karanténa. Paní v BMW prostě s tím neměla problém, takže už se nám tady jsou turisté, kteří si jezdí do Německa nakupovat za každou cenu. Opět se opakuje ta situace před tím propuknutím, kdy lidi si jezdili nahory lyžovat a přitáhli vlastně tady to sem do Čech. Jenom protože věděli, že to je, přece nemůže, že jo? No, věděli, že už tohle to hrozí, už byly případy, že jo, jak v Číně, tak tady už v Itálii, vědělo se to. A přesto lidi prostě si jezdili, protože se nechtějí omezovat. Tak asi takhle. Takže čísla jsme si tady řekli. Já doufám, že už přece jenom díky počasí, UV záření, díky sluníčku, že trochu se, že nás to bude desinfikovat a také lidi takhle získají vitamin D, který je velice potřebný. Já jenom k tomu dodám, Moniko, když jste na balkoně a když se osluníte, tak se hned nemejte, protože ten vitamin D se vytváří v horní vrstvě kůže a vlastně by se mohl i umýt. Tak aby ho tam zůstalo co nejdýl, tak se má ještě půl hodiny počkat, aby se to opravdu jak vstřebalo tou kůží, tou pokožkou do epidermy. Takže není nutné si čekat týden, jestli se to ne, střeba. Ne, to jako není vůbec sklidně. Za půl hodiny, Martine, není tam potřeba žádná karanténa. No, já ho karanténa. Teda radši i doplňuju, jako, takže... Ano, vnitřně. I tabletkama je doplňuju vitamin D s K2 a s kalciem, který musím brát díky teda tomu léku, co mám na štítnou žlázu. Takže to určitě doplňuju, ale samozřejmě dneska jsem teda měla docela těch půl hodiny na tom sluníčku na balkóně problém teda vydržet. Už to na mě bylo moc, už mě to fakt pálilo, jo, jako dozad. Takže to pro mě být na sluníčku je docela problematický, ale samozřejmě jako nějakým způsobem se to dá, takže a je to důležitý a musí se to, tak samozřejmě to budeme, nebo děláme to, že jo, ale... Hodně jako vitaminu C taky, vitamin C je potřeba. Chtěl jsem se zeptat, takže lidé už mají trošičku v Itálii lepší náladu, nebo je tam ještě, jsou tam obavy? No, ono to je různý, jo. Každý to bere úplně jinak, je to velice individuální, každá ta situace i rodina a na to, jakou kdo má jakou finanční situaci, že jo. A tak dále, jsou tady gauneři, někdy tak jako všude, který si dovolujou, ale jako vesměs bych řekla, když to budu brát teda dle zóny, kde žiju já, tak ve velkém množství ty lidi jsou celkem rozumní a zase potom samozřejmě záleží, kdo je podnikatel, tak ten už by chtěl mít otevřený všechno, že jo, načež teda třeba ti, kteří nemají problémy, jako důchodci, kteří teda ten důchod dostávají, takže ty teda bývají díky teda rozumným dětem opravdu radši izolovaní a ty problémy existenční tak nějak nemají, ale je to prostě různý. Já ještě každý má jinou tu situaci, takže tak. K té hygieně a k tomu, že lidé by měli být obezřetní, tak Moniko tady otevřeli o Velikonocích supermarkety takové ty hobby, jo, oby. A jak jsem se dozvěděla, tak tam bylo asi 1200 lidí. Takže přijde mi to takové tady prostě ty drobní prodejci, OSVČ, kteří se tady snaží, tak těm nebylo dovoleno, aby prodávali třeba ty své produkty a tam je taková obrovská teda hala a hlavně je to obchod korporace, takže korporacím se tady vychází vstříc daleko více než právě těm drobným podnikatelům,
kteří jsou vlastně tím nejvíc postižení tady tím stavem. Já bych právě naopak řekla, že ty drobný podnikatel, ty malé obchody, a tak dále, se dají velice snadno právě i uhlídat ten počet lidí, aby na sobě nebyli nadspaný. Tak jako říkám, já tamhle naproti mám pekárnu, ráno jsem tam šla, vevnitř byl jeden člověk, tak jsem počkala venku, až teprve když vyšel, tak jsem vešla já. Samozřejmě vcházíme teda v roušce a v rukavicích do obchodu, jo. Malý supermarket, který je tady kousíček, tak kde je teda všechno, ale je opravdu teda malej, a tak tam podle té plochy je dovoleno vstoupit 4 lidem, tak to se zase dá krásně uhlídat a při pěkném počasí člověk může i v nějakém tom odstupu klidně počkat venku, takže si myslím, že naopak tyto drobní podnikatele mají nejvíce problémy, co se týče udržet si ty jejich místa, protože samozřejmě většina jich má i ty prodejny v pronájmu a tak dále, takže si myslím, že oni by měli být prostě první, komu by se mělo víc vstříc. Ano, to je, já mám na to úplně stejný názor a nevím, ale mám takový pocit, že právě se vychází těm korporacím a je to vstříc a na ty vlastní občany, na ty vlastní podnikatele se zapomíná. Moniko, my pomalinku se chýlíme ke konci. Uh-huh. Máš tady minutu, jestli máš něco, chceš našim posluchačům říct, vyřídit, máš minutu a fakt ti nebudu do toho skákat. No, já bych shrnula to, co jsme si tady všichni řekli, že samozřejmě situace je taková, jaká je, takže opravdu být opatrní a tím pádem se vlastně budeme starat každý sám o sebe a tím pádem i teda vlastně o ty ostatní, že jo? Neriskovat a v žádném případě ne, být opatrní. My to vidíme úplně stejně. Děkujeme ti mnohokrát za hodinku, kterou jsi s námi strávila. Je to moc příjemné a doufám, že se to líbilo i našim posluchačům, s kterými se tímto loučíme ze studia Kladno. Moniko, i s tebou. Měj se fajn a doufám, že za týden se uslyšíme a řekneme si zase, co je nového. A také snad už i ta situace ekonomická by se měla začít řešit. Třeba budeme mít nějaké dobré zprávy. Takže od nás je to všechno, vážení posluchači, předáváme vysílání do dalšího studia a těšíme se s vámi za týden s Monikou. Moniko, díky moc krát a za týden naschledanou. Naslyšenou.